pecka. Jo, jo, to pamatuješ na toho, na tom vysokého, co nás hodil s tom fotbalu jak blázen. Víš, koho myslím? Počkej. Jo, ty myslíš Šejno? Jo, ty. Si pamatuju, jak jsme měli šupor pár pěnů a byli rádi, že jsme vůbec zpěli výše. Jo, to je ono.
Jirka bych to vrátil. A jak, krásný. Když jsme o tom vzpomínání, nevěděl jsi v poslední době někoho řeči? No, ani nevíš, kolik jsem jich za tu dobu potkal. Takže jako první se nám představuje Vašek. Vždycky Holandský, maďarský velmi slavný z Holandska. To tam bylo opravdu daleko. Další je naše masérka filmových hvězd, Janča. Teď přichází hvězda současného chemického světa, nová doba Marie Curie Skladovská, Lenka. Další je doktorka Bulíková Kača. Další je Šari, specialistka na Afriku a na Černoky. Vojta, celosvětové proslulý zakladatel ekologických cvičáků pro psy. Peťa, je to nepojasný právník s velmi vytříbeným zkusem a modní uchylkou. Tomáš, generální ředitel navigačního systému Galileo, který zkrachoval loňským rokem. Dámek, vyhrál ve sportce a od té doby nerobí. Míša, objevitelka 24. chromozomu. Dobrodová bankéřka na Wall Street. Jiří, architekt prvního českého mrakodrapu World Trade Center. Denisa, redaktorka deníku New York Times. Marka, naše držitelka Nobelovy ceny za medicínu. Tady je Čuma, ale asi nečera. Takže čera, genetik se zvolí mutací. Čelová, generální tajemník prezidenta České republiky. Peťa, hygienička, která právě je podobně brzy za břekyku. V porovnání s jejich hotelů je Hilton studentská ubytovna. Teď moje maličkost, budoucí letecký inženýr, který obrobil znovu provoz Concordu. Lidská, její dílo vysí místo modernizí Google. Svendy, dědička celoměstsky uznávená lékárny a vývozce antikoncepce do subsaharské Afriky. Mozí, majitel rodné společnosti, díky níž se mexické děti koupou v Evropě. Treas, tvůrce úspěšných reklamních spotů se zaměřením na dámské vložky. Poslední, Adis, soukromý lékař francouzského prezidenta. Tak, nyní bych poprosil zastupce třídy 7. A, aby se dostavili na pasování. Bude se předávat krajinka. Takže nyní bychom si dovolili